Hoši, všichni točí reakce na Fyzio o tom, jak se mu tam smělo, jak mu nadávají, jak koukají na ten cringe content. Ale já nejsem jako všichni ostatní a dneska se podíváme na fanfikce neboli příběhy, které lidi napsali o Fyzim a celým jeho týmu. Dobře, hoši, takže jste asi pochopili, že se dneska podíváme na fanfikci, kámo, ohledně Fyzim, kámo, a jeho týmu, vole. Hoši, jak jsem říkal, všichni dělají, vole, reakce, kámo, na Fyzio videa, ale kdo udělal, kámo, reakci, vole, na Fyzio fanfikci, brácho? To bude sranda, to bude teprv, kámo, prdel, vole. Takže hoši, pokud chcete vidět nějaké zajímavé věci o Fyzim a tady o jeho týmu, dneska to bude konkrétně Humy. A nějaké prostě samozřejmě taky, vole, chápeš, víš co, jo? Na to jsme samozřejmě všichni strašně moc vydaví. Tak určitě. Tak brácho, pokračuj ve sledování videa, dej mi sem like a odběr, kámo, a perfektně se bav. OK, hoši, Fyzi a Humy, dobře. Fyzi a Humy sice možná jsou partneři v marketingu, ale co když se to nějak zvrtne? Možná si Humy uvědomí toho, že on je ten pravý pro Fyzio. Příběh je pouze parodie, vtipy zde jsou vtipné pouze autorovi, bohužel. Čekejte tedy trapné a černé vtipy. A ty mám přesně rád, brácho. Pokud máte zájem o sfilmování tohoto díla, jsem zde, čekám. Ježiši Kriste, co to je zase za retarda, ty vole. No dobře, hoši, nebudeme se tady nad tím sekat, kámo. Pojďme si přečíst ten kvalitní příběh. Kopírování ze zahraničí a výplata 2 koruny. No, to moc není, to mám plus minus já, vole. Bylo nádherné odpoledne. Fyzi si svolal svoji crew. Hej, debilové. Musíme natočit zase fake video a vy z toho dostanete jenom 2 koruny. Máte nějaký návrh, hoši? Fyzi. Co třeba koupeme se ve vaně plné marmelády? Samozřejmě, jak jinak, vole, tady ty super nápady, vole. Ne, půjdeme kopírovat ze zahraničí. Což je dobrá věc, kámo, a hodně lidí to dělá. Ty vole, Fyzi sedla za komp a hledal tu největší blbost, co natočit. Ty vole, ale to dělám taky, kámo, to dělám úplně to same. Já ty píčo, hoši, kurva, ty vole, vrže mi tady židle, vole, vrže mi tady plíce, můžu kašlat, hoši, já už zase asi chytám rakovinu z toho. Ale chtěl jsem říct, že já dělám úplně to sám, já si jak vždycky tady sednu, kámo, takhle ke kompu, brácho, ale dám úplně největší píčovinu, co bych natočil, kámo. Po asi 2 minutách našel, co hledal. Hoši, mám to, zvolal Fyzi. Super, co to je, Fyzi, zeptal se Vítě, 24 hodin ve vaně plné marmelády. Ale to byl můj nápad, řekl na sraně Humy. Fyzi si ho však nevšímal. Po dodělání scénáře šla Fyzi ho krů točit. Po dotočení. Tak jo, hoši, tady máte ty 2 koruny, řekl Fyzi. Ty kráso, Fyzi, ty si nám zvýšil plat. Odpověděl překvapeně Domča. Ano, zvýšil, dementi, nemá věc zvýšil, kámo, tvrdý i ty píče, co se za retarda zase. Po rozdání výplaty přišel za Fyzim Humy. Totiž Fyzi s Humym jsou dobří přátelé a Humy dostává vyšší výplatu než ostatní 5 korun. Začali si přátelsky povídat. Fyzi, poslouchej. No, co mi chceš říct, ptal se. Víš, mohl by si přijít zítra do parku třeba okolo 16. hodiny. Jasně, super, a pousmál se. Potom, co šel Fyzi domů, tak šla celá Fyzi crew na pivo do hospody. Peříčko, co peříčko, kámo. Humy se ožral jak svině, tak to cením. Tak to kurva cením. Humy se ožral jako svině. To je správný přístup, vole. To je správný kurva youtuber, vole. Okay, vole, tohle to přečtu, kámo, normálně, aby to bylo autentický, vole. Hele, Víťo, krknu ti to tady nebudu dělat. Můžu tě vojet. Ty vole, smích jako nebyl, hoši. Jasně, morec. A tak šli na záchody. Hej, vole, jako tady to začíná už kurva jako hodně brzo do píči. Jako, co to kurva je tady, vole? More, prostě týpci jdou do hospody, ožerou se jako kreténi, vole. More, jeden ho chce vojet, ty píčo, on, jasně, more, jdeme na hajzli, vole, pojď, zvuky přírody, ty píčo, ježiš, já nechci slyšet ty zvuky. Potom, co se ošu, jo, zde si ošukali, tak celá Fyzi, ježiš mi Kriste, ty vole, mě je fakt zlé, kámo, mě začíná být fakt zlé. Tak celá Fyziho crew šla dom a všichni šli spát. Pokračování příště. Dobře, dáme další kapitolu. Humy na to vlítl, no to už jsme si všimli, že Humy na to vlítl, brácho. Po velké chlastačce se Humy probral. Ty vole, proč nejsem u sebe doma? Řekl si v hlavě Humy. Podíval se po pokoji a všiml si, jak vedle něho spí Vítě. Úplně celý nahej. No do prdele, já ho snad vojel. Kámo, co to je do píči za hovno, ty vole. O můj bože, to je tak retardovaně napsaný, to za prvý, kámo. Je to tak retardovaný, ale až je to tak prostě retardovaný, až je to kurva vtipný, ty píčo, mě je zle. Vítě se probudil a pousmál se. Ahoj, ty můj cukroušku. Ty píčo, more. To neřek, ty vole, ježiši Kriste. Možná jsem teplej, ale s tebou nikdy. A Humy zdrhnul, protože já se mu nedivím. Já se mu nedivím. Ještě si stihl vzít oblečení. Vyrazil dveře a rázem byl fuč. Utekl k sobě do bytu a zabouchl za sebou dveře. No do prdele, kolik je kurva hodin? Ptal se Humy sám sebe. Podíval se na hodiny a bylo 10 ráno. OK, půjdu si něco koupit do Lidlu. Humy šel tedy do Lidlu, který byl 500 metrů od jeho bytu. Vešel do Lidlu a šel něco koupit. Ok, mám růži, ještě něco? Asi ne. Proč kupuje růži, ty vole? Humy šel směr pokladna. Před ním byla nějaká asi 13letá holčina s nějakým 22letým týpkem. Cože? Ježiši Kriste, já už to chápu. To si děláš prdel, kámo. Ježiši Kriste.
Hej, tady ten týpek, co to napsal, je kurva nějaký debil, vole. Týpek, miluju tě, Verunko, holka, já tebe víc, Ondro. Ty vole, já na to mrdám, kámo, já na to mrdám, ty vole. Ty taková sračka, hoši, ty taková sračka, do píči. On jí dal pusu na hubu a začali se vykusovat, ježiš, u pokladny, ty vole, tak jsou úplně kreténi mezi lidma. Prodavačka na to jen tak čuměla, nějak takhle, no... bych čuměl asi docela stejně. Pak asi po 3 minutách šel k prodavačce humy, dal na pás růži a zaplatil 13 korun. Ty vole, růže stojí 13 korun, cože? Počkej, cože? Kamo vole, já jsem myslel, že růže stojí třeba kilo, víš co, nebo 2 kila, že to je úplně rané zdraje a to stojí 13 korun, kamo. Ve 4 odpoledne humy nervózně čekal na fyzio, pak si všiml, že z dálky se k němu blíží fyzi. Fyzi, čau humy! Ahoj fyzi, co po mně chceš? No víš, chtěl jsem ti jen říct, co? Humy vytáhl růži a klekl si na kolena a řekl: Fizi, já tě miluji. Budeš se mnou chodit, prosím. Prosím, já pro to všechno. Mě je z toho fakt trapně, kámo. Mě je z toho fakt tak vyjebaně, kurva, trapně, ty vítěl. Fizi jen si vyjel a pak řekl: no já nevím, co na to říct. Humy se jen usmíval. No víš, Humy, nejsi můj typ, ale ani nejsi ošklivej prostě. No dobře, budu s tebou chodit. Tak co to kurva je za logiku tady, ty vole, ježiši. Humy: ano, a dal mu růži. Dal mu pusu na tvář, chytli se za ruce a šli parkem. Hej, tady je to strašně rychlý, kámo. Já jsem na druhý kapitole a už kámo tady spolu chodí, víš co, ty vole. Ale tak nevadí, zase to nemůže mít úplně to video, kámo, vole, zase 2 hodiny, víš co. První rande a neb Don a jeho vodka. Ty pičo, fuj vodka. A mě se líbí, jak je tady ten mým, kámo, it's time to stop, brácho, jo, to si myslím, že to k tomu velice sedí, vole. Potom, co Fizi a Humy začali spolu chodit, se museli samozřejmě spolu vyspat. Ježiši Kriste, já to nechci číst dál. Já nechci vědět detaily, já to nechci vědět, kámo. No dobře, hecnu to, ty vole, hecnu to pro content, hecnu to pro vás, kucí, pro video, ty vole. Humy, jdeš na to nějak rychle, řekl Fizi. Humy mu začal pomalu stahávat tričko, následně i kalhoty a slipy. Kámo, Fizi nosí slipy, jo, to si děláš prdel, ty píčo. A růžovou podprsenku, idk, proč Fizi nosí podprsenku, lol, kámo. Kamo, já to nechápu. Mně je špatně. Skočil na něj a svalil ho do postele. Ty píčo, to je hovado. Fizi, au, Humy mu ho tam šoupnul přímo do prdele. Ježíši Kriste, bože. Kámo, tohle musel psát nějaký 12letý děcko, kámo. Jako seriózně, ty vole. Po povedeném sexu mu Fizi řekl: Humy, já jsem ještě paní. Ale díky tobě už ne. Humy se pousmál a oba se oblékli. Pak šli do hospody. Co to bude? Zeptal se barman Humy. Jednu whisky. Jednu whisky, prosím. Barman: dobře, a co bys si chtěl ty? Fizi: kolu. Ježíš, to je pussy boy, ty vole. Kámo, týpek si dá whisky a on se dá kolu, ty vole. Dobře, Dežo, jednu tady. More, vole, more, drž píču, zařval Dežo. Kámo, co to má za sens, tohle to úplně jako nepobírám. Humy si jen povzdechl a podíval se na Fizio. Fizi, nechtěl by si jít zítra na rande? Rande? Seš nějaký rychlej, ne? To chceš nebo ne? Zeptal se Humy. No dobře, povzdechl si Fizi. Pak jim přinesli pití, vypili ho a začala si povídat. Po asi 10 minutách se ze záchodu vyvalil Don. Kde kurva Don, ty vole? V ruce měl láhev vodky a vypadal, že má asi 5 promile. Takhle vypadám většinou taky. Přišel k ním a řekl: vsadím se o moje péro, že vy dva si nedáte pusu. Humy se pousmál a dal Fizi mu pusu. Fizi jen řekl: mám ti péro useknout, nebo až pak? Don jen s otevřenou pusou zíral. Humy vzal nuž a usekl mu péro. Ježišmarja, tohle už je, kámo, nejde do toho příběhu, kámo. No Don, do prdele, moje péro, všichni se začali smát v hospodě, kámo. Tohle už mi přijde, kámo, takový, vole, takový, jako nějaký biják úplně, ty vole. OK, neposer to, říkal si Humy v hlavě. Vzal kytku a šel na místo určení. Už z dálky slyšel Fiziho, jak na něj volá. Přišel blíž. Humy: ahoj Fizi, odpověděl Humy. Dali jsme si pusu na líc a Humy vytáhl nůž. Jo, růži, já jsem píčus, kámo, Ježiši Kriste. Ono je tam už, ne, vole, jak to je, jak nůž, ne, vole, ono je tam růži, já jsem píčus, ty vole. Tady, vole, z romantického, vole, příběhu dělám, vole, úplně nějakou, vole, nevím co, nějaký horor, ty vole. Ta je pro tebe. Fizi se pousmál, děkuji, a vzal si. Chvíli si povídali a Humy mu řekl něco, co Fizi nečekal. Fizi, musí to ven. Jo, řekneme to veřejnosti. Dobrá. Ježíš, ty vole, to je největší chyba, co můžeš kdy udělat, kámo, ty vole, jako. Ale zase na druhou stranu, čísla jsou čísla, viď? Tak určitě. Ježíš, reakční kanály a Stay a jeho reakce, vole. Ježíš Maria. Humy a Fizi natočili video o tom, že spolu chodí. Jak se to dozvěděli reakční kanály, to vzniklo asi 10 videí na toto téma a největší views měly 2 videa. První od Radyho a druhý od Stay 12, vole. Stay přichází. Ou, co to tu vidím? Fizi a Humy jsou spolu. Intro. OK, dobře, nějak nechápu tady to. Drink time, brácho. OK, tak my si taky dáme drink time, hoši, napijte se, protože, vole, doplňovat pitný režim je správně. Dneska tady mám energiťák, nemám pivo, protože...
potřebuju trošku pauzu od chlastu, vole. Stej vezme minerálku a začne pít. Stej zapne dále video, OK, takže Humi ojel fyzio, nice, no to je hodně nice, no ty vole. OK, negramotí, nic proti vám nemám, hoši, jen aby se tu neukázali kidi, co říkají, ale ty urážíš gay a sám vypadáš jak gay, OK, a pak video skončilo. Video mělo za den 100 000 zhlídnutí, ty vole, a 21 000 lajků, ty vole, to je docela dobrý, vole. OK, konec Stejova videa, Humi si všiml toho videa, ale ignoroval to, fans fyzio to docela... Fyzio fans to vzali docela, no prostě byli toxic. A když se to dozvěděla Kája, srdce jej puklo žalem. Kája, rozvádím se s tebou, ty vole. Ježiši, no Fyzio, OK, stejně si mi uprdala, ježiši Kriste, ty vole, rozchod, ty vole, gajzo. A Kája utekla s pláčem, Fyzi jen sledoval, jak mizí v dáli, povzdechl si a šel za Humem. Humi, řekl Fyzi. Ano, Fyzi, zeptal se Humi. Hej, tady ta kámo, tady ta přímá řeč mi už úplně sere, ty je tady jak zmrt v tom příběhu, kámo. Rozvedl jsem se s Kájou. Rozvedl, kámo, oni byli zasnoubený nebo měli svatbu, kámo, snad rozešel, ne, vole. Super, konečně, Fyzi se jen pousmal. Ne, v prdeli, ty vole. Najednou do pokoje vtrhl Don. Vy jedni vyjebanci, neřvi tak, co chci zpátky své péro, Ježíši Kriste. No, zeptej se Humiho, ten si ho zarámoval. Don se na něj podíval, no to si ze mě děláš prdel. Don tedy běžel za Humim a už v dálky na něj volal. Vrať mi moje péro, bla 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 bla. Teď je moje a btv docela velký, 20 cm. Ty pičo, to je docela dost. To chci taky. Protože mám jen 8. Šiši. Ahoj bože, to oni si tady prostě řeší dílku péra, kámo, to je konec, vole. Druž kurva Hubu, prostě mi ho vrať a basta, Humi mu ho teda podal. Jo a máš HIV, Don se na něj podíval a řekl, ty blafuješ. Ne, Horste, neblafuji, Don prostě šel pryč a zabouchl za sebou dveře. Humi si jen povzdychl a šel si lehnout. Humi a jeho žádání o ruku, Don má HIV. Po té kauze se Humi odhodlal, že řekne Fyzimu, že by s ním chtěl mít svatbu. OK, dnes je den, kdy řekneš Fyzimu, že chceš s ním mít svatbu, řekl si Humi pro sebe. Potom, co zavolal Fyzimu, že se s ním chce sejít a si šel vyzvednout prsten. Tak tady je. 8karátové zlato, ty pičo, dal bych si jak hajzl, kámo, 8karátové zlato. Tak ať vám to klapne. Humi se pousmal a šel na místo, kde se měl sejít s Fyzim. Humi chvíli čekal na místo a když přišel, mohl mu vše říct. Fyzi, já. Humi si klekl na kolena a vytáhl prsten. Vzal by si s mě? Já nevím, co říct. Humi si hlavně říkal, ať řekne ano. Fyzi se hodně červenal a pak řekl ano. Humi zajásal radostí, Fyzi se jen pousmál, Humi dal Fyzimu prsten, řekl, v úterý máme svatbu. To je ale za 3 dny. No, už mám vše připraveno. Oky. Humi vzal Fyziho ruku a šli lesem. Jak šli, slyšeli kroky, rychle se přibližující k ním. Humi se rychle otočil. Ale naštěstí to byl Don. Hej, a kámo, kdo je, ty vole, ten Don, kámo? Já vůbec nevím, kde je Don, ty vole. Ty čuráku, ty jsi byl nelhal, já mám HIV, vole. Nice. Šiši, ty vole. Zase jako kurva, ty vole. Jako říct nice někomu jako týpkovi, že má HIV, ty vole, jako to není úplně dobrý. Počka, co? Ano, slyšíš dobře, řekl naštvaně. Fyzi se začal smát. No do prdele, proč se směješ? Ty se tu ještě divíš, že má HIV a to si ojel hodně prostitutek. Humi se na Dona podíval vraženým pohledem. He, vůbec neměl bych jít, řekl Don. Humi, ano měl, řekl ďábelsky. Po tom incidentu si s Humim už nikdy nepromluvil. Tohle jsem úplně nepobral, nevím, proč jsou na ně nasraný, že má HIV, jako jestli s ním něco měl. Nevím, vole, mi to jedno. Humi šel pak dom, Fyzi šel za ním, lehli si spolu do postele a usnuli. Svatba a ožrali domčat, ty vole, tak to bude prdel, tak na to se kurva těším, vole, hoši, ty vole. Bylo úterý, což je mimochodem dneska taky, ty vole, dneska je taky úterý, kámo. Bylo úterý, den Humiho a Fyziho svatby. Humi si na sebe vzal černé oblečení, modrou kravatu a hnědé boty s kaničkami. S kaničkami, ty vole, tady fakt taky někdo umí česky, ty vole. Fyzi si vzal též černé oblečení s bílou kravatou a vysoké kožené boty. Přišlo hodně hostů, asi okolo 80. Pak přišel oddávač. Vážení hosté, je mi čest se tu 26.8. Ty pičo, jsem myslel, že se trefil i datumem dneska 29. To si děláš prdel, ty vole. Dobře, můžu začít. Takže pane Filipe, berete si zde Humiho? Dořekl oddávač. Ano. A vy Humi, berete si zde přítomného Filipa? Ano. A nyní vám můžu podřezat žíly. Tedy polipte se. Really, nigga? Kamo. Hej, ale ty pičo, hoši, ale to by byla kurva prdel. Hoši, já budu dělat oddávajícího jednou v životě. Já budu dělat oddávajícího a tohle budu říkat. Budu si s ní dělat prdel, kámo. A já nyní vám můžu všem tady, vole, podřezat žíly, vole. Hej, dělám si prdel, vole, polipte se a polipte si prdel, vole. What? Ty pičo, ale slyšet tohle na svatbě, kámo, tak se asi poseru. Fyzi a Humi se políbili, chytli se za ruce a šli k jídelnímu stolu, sedli si a začali jíst. Najednou přišel Domča a vypil láhev vodky na ex, ty vole, Ježiši Krista, to jsem taky jednou udělal, ty vole, no. Vím asi, jak se teď bude Domča cítit, vole. Humi na něj čuměl jak debil a Fyzi tež. Domča jen řekl, co čumíte, debilové? Humi řekl, nechceš jít do nějaké soutěže o alkoholicích nebo tak něco?
Ne, zažval Domča, ok, tvůj problém, dořekl Humi. Po dvou hodinách. Domča byl ožralý jak svině a Fizi ho pořád prosil, ať si dá další flašku vodky na ex. Prosím ne, prosím ne. A takhle dokola, Humi se už skoro z toho zcvoknul, ty vole. Po svatbě, vole, Ježíši Krista, jak jsi s tou užil, lásko, ptal se Fizi. Bylo to super, odpověděl Humi, pak šli oba spát okolo druhé ráno. A to je konec. To je konec, brácho. Přejď na další kapitolu. Poděkování, brácho, to je konec. Všem děkuji za váš čas na tomto kvalitním dílu a též za vtipné komentáře, které mě málem udusily. Děkuji všem, teď můžu v klidu umřít, kdyby to někdo chtěl sfilmovat, tak ať mi dá vědět. Já to sfilmuju, brácho. Pozvu si Fiziho a Humiho a další ty kreteny, ano, já to sfilmuju. Jednou v životě to kurva sfilmuju, brácho. No a každopádně, hoši, chtěl bych poděkovat tady Ejkasovi, vole, díky kterému mám tady content a díky kterému mám video. Upřímně, hoši, já mám normálně teď cringe, kámo, asi chytím cancer po tomhle, ty vole. Teď říkám, tohle je víc rakovinotvorný, než tajto a tajto, ty vole, jako to ti jenom říkám, kámo, mě jenom celý video tady píchá, kámo, tady v hrudníku, kámo, já ti říkám, že se jenom v píči. A ne, si dám srandu, hoši, si dám srandu. Trošku jsme se pobavili, trošku jsme si zakrinžovali, mám z toho vlasy jak degeš. Napište mi do komentářů, pokud vás toto video pobavilo, tento příběh, s mým samozřejmě velmi dobrým komentářem. Napište mi třeba nějakou další nějaký slavný osobnosti nebo youtubery, o kterých mám, kámo, jakoby vle přečíst v dalším videu fanfikci, protože mě to docela bavilo, jako co si budem, víš co. A baví mě prostě si z toho dělat prdel tady z toho. No a hoši, tohle je všechno, jak jsem říkal, hoši, snad jste se pobavili, dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky. Napište mi do komentu nějaký týpky, o kterých mám přečíst fanfikci, vole. No a hoši, a já jdu, vole, pryč, hoši, mějte se tu pěkně, vole, naschle.